máme speciální tiskovou konferenci. Tradičně při porážce hostů, hosté trošku zklamání, takže nakonec se rozhodli nepřijít. Ale o to milejší je moje povinnost přivítat zde dnes speciální hosta. Poprvé vlastně na našich tiskovkách je přítomen pan rozhodčí daného utkání. A je to o to zajímavější, proč jsme ho vlastně pozvali, že vlastně nevím, kdy naposledy, jestli vůbec se to někdy stalo, že u nás pískal fotbalový rozhodčí ze Slovenska. Takže vítám pana Radovana. Vítám pana Radovana Potkányho. A když mi dovolíte začít s ním, takže chci se zeptat, jestli to byl váš první zápas odpískaný v nižších soutěžích v Čechách. Ne, pískal jsem aj celou. Pískám okres Kolín. Dobře, a my jsme vás ještě vlastně neměli nalosovaného, takže jaké zatím máte zkušenosti s okresními soutěžemi na Kolínsku v Čechách? Tak, úroveň si myslím, že je zrovna dobrá. Kluci tu hrají celkom kvalitní futbal. Páčí se mi, že vaše vesnice stávají aj dvě mužstva a že mladí lidé mají záujem. Za tu sezónu a kousek, setkal jste se s nějakou zajímavou, s kuriozní situací nebo s něčím, s čím jste se na Slovensku nesetkal? S Manolem. Na Slovensku nemáme oddělových rozhodčích, u nás to pravidla nepoznají, takže to jsem se s tím stretol poprvé. Na nás ze zkušenosti, nevím, prvou jsem z toho nemal dobrý dojem, protože ty oddělový rozhodcovia každý se snaží trošku pozrát na ten svůj. Chápem. Již připluli nějací kapříci za to týdě? Zejména v jarní části. Ne, já lidi nejím. Moc málo, nebo a kapříci ne. Pěvíčka. Hrušky. Dobrá, chci se zeptat ještě na prostředí. Jaká prostředí jste zatím na Kolínském okrese ve fotbale poznal? Myslím celkově atmosféru zápasu a tak dále, jak moc vás diváci insultují a tak dále. Myslím slovně zejména. Tak všade je to jinakší, ano, všade jsou nezvyky já. Mě rozhodcovia, aspoň já se snažím tě emoci divákov vůbec jako si nevšímat, ale nebrat úvahu. Akurát, no tak, můžem pochválit vašu atmosféru, myslím, že aj hráčům se to hralo či doma. A pěkně hovorí! Dobré, a zostal si 3 hodinky a uvidíš. Jaké prostředí v těchto soutěžích převládá nebo panuje na Slovensku? Jaké jsou to rozdíly, co se tam děje? Za, dejme tomu, i nepředloženosti, jak to mě soutěží vypadá na Slovensku? Já jsem z okresu Brezno, na Kivanské Bystrici. To je jiný kraj, jiný mrav, kde ľudia, ano. Celkově můžem povedať, že prostředí na futbale je tu trošku slušnější. Takže jeden příklad za všechny, co jste například zažil na Slovensku. Tak, na Slovensku, na kvantelé soutěži, to jsem ještě nezažil, ale v těch okresných soutěžích záleží to hlavně na usporiadajúcom klube, koľko piva vytočí a koľko žije a potom sú tie emócie dané množku toho piva. Co nejhoršího sa vám na Slovensku stalo? Ako myslíte? Myslím, nejhorší skúšenosť, myslím. Nejhoršia skúšenosť. Ja také zlé skúsenosti nemám, no vždy sa snažím rozhodovať podľa najlepšieho svedomia a vedomia, takže nejaké zlé skúsenosti. Dobře, takže velmi děkujeme panu Škebovému. Máme tady nyní ještě nakonec dodatečně pana kapitána hostů, tak jenom krátce poprosím o vaše jméno. Jakub Veselý, kapitán týmu Zásnu B. Takže, pane kapitáne, co od vás dnes rozhodlo? Byl ten první gol něčím, co
vychýřilo vaši hru, dejme tomu do nějakého negativního směru, nebo něco, co vás zaskočilo příliš brzy. V rámci toho, že relativně ze hry jste... Ten první kolo pak po mání situaci, já jsem šel do hlady, kterou jsem prodloužil, jsem ji nezkoušel. Vrátil se za mnou, tak jsem se řekl do balonu, dělal to do středu, šlo to na útočníka, ten dával poměrně pohodlně proti pohybu brankaře a prošli po druhý gol. Tam vznikl ze ztrátní situace, která byla posouzená úplně jinak, než byla v skutečnosti. Takže nejhorší z vaší strany dneska proměňování. Dobře, je něco, pan Potkány, nesíš odešel, máte třeba pocit, že mohl podlehnout dnes takovou atmosféře, nebo je něco, s čím jste byli, dejme tomu dneska nespokojení? Tak podle mě toho atmosféře, co vám myslím, podle atmosféře, je fakt, že některé věci posuzoval, jsme si představovali, myslím tím obou straně. Na druhou stranu zase tyhle úrovní soutěže jsme zvyklí, že občas se to něčí chybu udělá, takže myslím si, že nic nestane. Dobře, kam letos vás kluky bude míří? Chceme hrát první soutěž. A byl jak moc, který chci, že si v poslední otázka, tím, že vaše Ačko odehrálo ve stejný čas dnes, takže jak moc, dejme tomu vaší hru, výsledek, co bylo ovlivnilo to, že jste museli rozštěpit síly? My jsme ideální s tím vyštěpili, my máme takhle standardní sestavu a my hrajeme, ať hraje Ačko souběžně s náma nebo hraje jiný den. Dobře, férové, pane Veselý, díky za účast.